Nevím, co se to děje, ale myslím si, že jede nějaký nákladní vlak. Kdo byl nahoře na střeše? Já jsem tady. Kde? Počkej, teďka jede vlak. To ne, ale tam je, to tam byl. Tak já si všiml, teď je nebo. Nevím vůbec, jaký vlak se jedná. Buď pracovní. Tyjo! Wow! Co to jede? Hezky! Aha! Tyjo, nějaký pracovní? Tyjo! Pěkně! Hezky! Pašác!